Translation, dobrý den. Dobrý den. Okay. Thank you for coming today. I'm really, really excited to be able to bring Rent here to the Kali Theater. Chci vás tady přivítat a jsem velmi nadšený, že Rent uvedeme v našem divadle Kali. When most of the companies started this production last summer at Divadlo na Prada, it was our idea that Divadlo Kali was the perfect place, that this would be our home, and we are just excited that this actually now is true. Byla to naše idea sem přinést Rent do divadla Kalich. Už minulé léto jsme ho uvedli na divadle na Prádle s touto celou skupinou herců. For me, why I'm excited to bring Rent to Prague is, for me, the show is very personal. Pro mě je ta show velmi osobní a proto jsem ji chtěl přinést do Prahy. For something that is such an iconic American work, I feel that I'm about the same age that Jonathan Larson, who wrote the show, was. I lived in New York City at the same time, and for me, this is my life. Žil jsem v New Yorku, když Rent začal a toto je můj život. A pardon, nepamatuju si ten začátek. A je stejně starý jako autor hry Jonathan Larson. So, I'm excited, also excited that I am also now working with my fantastic producing partner Miriam Landa, who is here. Who is the best in Prague? Jsem velmi nadšený, že můžu spolupracovat s Miriam Landou, která je nejlepší v Praze. Yeah. And I have a fantastic, absolutely fantastic, best I could ever ask for young cast. Super. Jsem velmi nadšený, že můžu mít to velmi mladou obsazení. Děkuju. Yeah. I would like to introduce someone also very important to this production. Last summer and now is our choreographer, also from the United States, Mr. Todd Kubo. And right now I would like to turn the microphone over to Marketa. Where are you? She's here. To introduce the company. Tak já se toho teda ujmu. Marka Kohena hraje Tomáš Vaněk a J.D. Jonker. Roger David, Roman Tomeš, Michael Kluch. Mimi Marquez, Markéta Meduna Procházková, Míša Dobrovová. Tom Collins, Zbindia Fritz, Olda Smysl, Martin Šemík, toho nehledejte, ten tu teď není. Angel, Lukáš Pečenka, Laco Huděc a Oldie Anton Vojta, kluk, co nemá příjmení. Maureen Johnson, Barbara Chybová, aneb Divá Bára, Kateřina Kačapa-Nováková, Joanne Jefferson, Lucie Bakešová, Bendula Příhodová, Benjamin Coffin třetí, Milan Malinovský, Josef a normálně Pepa Burunc. A jdeme ke kompani. Veronika Bošiaková, Kateřina Herčíková, Lukáš Jedlička, Jamie King, Karel Korsa, Filip Kotek, Jiří Kůdela, Petr Ryšavý, Bára Smejkalová, Nikoleta Spalasová, Lindsay Taylor, Hedvika Tumová a Milan Zítka. To jsme my. All right, now what we would like to do is present a dream of ours, which is also to present this wonderful American musical in Czech. Teď vám představíme tento úžasný muzikál v češtině. Písničku,
Abychom si mohli udělat skupinovou fotku, poprosím, aby se přišlo mezi nás.